Ahoj všem, dneska mám tady na servis teda Peugeot 308 2016. Je to 1.6 HDI 74 kW. A teď vyměním kabinový filtr pilovej. Tak, pro výměnu je teda potřeba dovnitř auta, na straně spolujezdce opět potřeba sundat tady ten kryt toho tunelu u nohou, tuhle část, a pak se vytáhne tady filtr. Tak mám tady náhradní díl, je to teda, dal jsem všechny filtry Febi, tohle je tady číslo dílu. A je to teda, jakkoliv jsou dva kusy, vždycky v balení s aktivním uhlím. Musí si dát pozor na směr vzduchu, je vždycky šipka nakreslená, kudy má proudit vzduch. A jsou tam teda seřazený nad sebou, jak uvidíte teď na videu. Tady. Jo, tady se cvakne, teď mám palec. Takhle jsou jenom krátký dvířka, protože vytáhnete jeden a pak druhý. Pěkně špinavý. A ještě druhý. Takže takhle tam vlastně jsou ty filtry seřazený. No, zasunete jeden. Zasunete jeden. Strčíte nahoru, druhý pod něj a je to. Na vytažení je vždycky tady takovýhle ocásek. Dva roky v autě, 18. Ale pěkně špinavý teda ten filtr. Opravdu očouzený, špinavý, takže to měníte často. Říkám to po každý. Každý rok, ne jednou za dva roky nebo za tři roky, dejcháte to vy. A je to pěkný humus. Takže takhle jsem si postavil, jak to bylo, seřazený za sebou, špinavou stranou to bylo směrem k motoru. Samozřejmě vzduch proudí dovnitř. Takže stejně si postavím takhle ty dva filtry zase na sebe a teda do auta. To by tam bylo vidět. Tam je. Tak jo, nejdřív jeden. Šipka teda směr dovnitř.
Stačí jenom strčit prstem nahoru. Je to úplně v pohodě. Takže druhý stejně. Už to bude horší trošku pod sebe seřadit teda. Nastrčit. Na vrchy musí teda trošku teda nahoru prstem zkusit. Takhle vám můžu ukázat ještě dovnitř, jak to vypadá. Tak. A celkem je dvířka. A je to. Tohle můžu ohnout teda dovnitř. Dobrý. Až takhle je kryt zacvaknutý, výměna v domácím prostředí hotová, není potřeba žádný náhradník k tomu. Jenom vycvaknout tady ten kryt, tamhle vytáhnout další kryt a samotný filtr ven. Ještě tady vyluxuju ten bordel zase, tady zacvaknu zpátky, můžu hned. Velký kryt. To bylo jednoduchý. Práce je hotová, tak děkuji za sledování, odebírejte můj kanál a zase příště, ahoj.